Dobrý. Kde mě viděla moje kamarádka z Moravy, jinak zdravíme do Bzence. Abych nezapomněl ještě teda. A výborné vinařství. Tak. Pojďme si udělat malou rekapitulaci, přátelé. Tady v této obálce je řešení. Když mi uhodnete, co tam je napsáno, dostanete 15 000 a knížku, kuchařku. Když to neuhodnete, zavoláte mi jiný typ, než je kapr, salát, příbor, meloun, pivo, voda, medovina, sklenice, cukr, maso, remoska, mouka, lednice, cibule, kmín, led, med, klikva, karamel, lusk, pomelo, brambor, niva a krupice. To jsou všechno věci, které už jste volali. Něco jiného, něco jiného. Tak vám dám 1000 korun, přátelé. 1000 korun. Tisícovka. Co by na to? No, 1000 korun, no to neznáte, jak to vypadá, 1000 korun? To je taková bankovka, to má takovýhle. Jako to neznáte, to vypadá takhle, jo? Tohle to vám nabízím za jiný tip. Berete to? Za jiný tip. Jo? Co? Ne? No já čekám, chcete 1000 korun za jiný tip? Jo? No tak fajn, dobrý. Není problém, to je pro kohokoliv. To je jiný tip, to je jiný tip, jiným typem se rozumí, že tam prostě něco najdete a zkusíte, jestli to náhodou není správná odpověď. Jo? Tak jdem. Náhodou jste chtěli vyhrát. Jo? Tak. Patnáct tisíc, ale musíte mi říct, co je v tom obálce. Vám dám 15 tisíc a kuchařku. Tohle to vyhrajete. Tak. Chcete? Musíte hrát, jinak to nejde. Musíte hrát, 1000 korun je jiný typ. Šťastný nový rok přeji. Dobrý, je to mléko? Je to mléko? Ptáme se do režie, je to mléko? A víte, proč to nemůže být mléko? Já vím, já to pánovi řeknu. Já pokládám telefon. Jinak, přátelé, jedeme za 1500, ty nejtěk. Teď. 1500, ty nejtěk. Jenom tykom pro toho pána, co volal. Nebo, nevím, prosím vás, nebo prosím tě. 1500, ty nejtěk, jo. Teďkon si to teda pěkně pokonil. Víte proč, nebo víš proč? Mléko má dlouhé O. Mléko. Pardon, omlouvám se. Mléko. M-l-e-k-o. Mléko. Je to živý přenos, prostě člověk myslí na spoustu dalších věcí. Mléko má dlouhé E, ne O. Omlouvám se. I tak, ale by to bylo špatně. Protože mléko máme krátké E, nemáme tam nikde dlouhé. Zatím, nebo já vám nemůžu dát 1000 korun. Nejde to. Já bych rád, ale prostě nejde to. Já napíšu mléko na tabuli, hlavně prosím vás, přátelé. Jiný typ znamená, že mi složíte to, co je tady v těch písmenkách. Nesmíte použít žádné jiné, jo? Takže napíšeme mléko, nedá se nic dělat. Mléko. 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 Dlouhé. Tak jedeme další, přátelé, pojďte další. Je to samý jako chyba, je tady kmín, jo? To je taky špatně. Mléko, dlouhé E, špatně. Co tady máme? Příbor, I a R, taky špatně, jo? Taky nemůže být. Lednice, mléko, kmín. Bohužel, nemůžu to uznat. Rád bych vám poslal 1000 korun, nešlo to. Teď hrajeme o 1500, přátelé. O 1500, 1500 korun, jiný typ. A samozřejmě 15 000 hlavní výhra. A k tomu kuchařka. Jo, člověk musí dávat bacha. Já to chápu, jako, že toho je moc těch informací. Ještě do toho, kolikrát člověk, dneska hlavně je ten nový rok, že? Tak jste si třeba dali panáčka nebo něco. Já to chápu, úplně v klidu. Nic proti ničemu, ale prostě musíte na to dávat bacha, jo. Jako nesmíte prostě, jako riskujte, to je v pořádku, ale neblbněte.
Hlavně neblbněte hlavu mě, protože já pak tady říkám nesmysl, jako že mléko se píše s novým O, tak hold jsem se přeřekl. Ale to je přesně ono, jo? Člověk myslí na něco úplně jiného a řekne taky něco úplně jiného, jo? Tak, máme tady, jak už jsem říkal, 4x4 je 16 písmen. Jenom z těchto 16 písmen, jenom tady z těchto 16. Žádná jiná nesmíte použít, přátelé. Žádná jiná nesmíte použít. Tak jdeme dál. Kdo tam je další? Čekám tady na dalšího volajícího. Kdo chcete 15 000 přátel? 1500 korun je tady odměna. Pro každýho. Kdo to chcete zkusit, zavolejte si. Jinak je pár minut po půlnoci. Ještě jednou děkuji Jakubovi do Ostravy Poruby. To je můj kolega kuchař, který vaří na jedné konkurenční televizi. V jednom pořadu takhle hned po ránu. Jo? Tak zdravím Jakube a samozřejmě i tvé paní nastávající, celé tvé rodině, tatínkovi, babičce a tak dále, mamince, přeju šťastný nový rok. A všem ostatním samozřejmě taktéž. Všichni, co mi píšete, nebo jste mi přáli včera, dnes, budete ještě přát, tak vám děkuju samozřejmě. A když to půjde, nebo to, tak s mojí drahou Pouličkou třeba někdy za váma přijedeme. Tak samozřejmě děkujeme za přání i nám obou. Tak jdeme, přátelé, 15 000 korun. 909, 900, 700. No, tak kdo další? Kdo další? Tak jdeme, pojďte. Říkám, 15 dám komukoliv. Kdo si o ně v podstatě řekne? Ale něco za něco. No co jako, jsem neřekl nic špatně, ne? Proto no, tak já chápu, něco za něco. Musíte mi říct, co máme tady v těch věcičkách, že jo? V těch písmenkách, je tam 16 a musíte mi to složit jenom z toho. Nesmíte žádný jiný použít. A vůbec. Tak. Takže, co tam máte? No jeden, pojďte. Jiný tip, 1500 korun. Přátelé, já vám jenom chci říci, já jsem teď koukal tady na počasí. Venku, teda tady v Praze, aspoň tady v Praze, je teplota minus 7 stupňů, minus 6, 7, jak kde. A zítra v neděli, to je teda dneska, už máme neděli, že jo, zítra je první pracovní den, je to blbý, tak nějak divně to vyšlo. Většinou to vychází nějak na ten víkend, a já nechápu proč, no. No to je jedno, takže venkovní teplota v tuto chvíli aktuálně je v Praze minus 6 stupňů a dneska by po celý den měly být maxima teploty kolem 2, v noci kolem minus 3 a mělo by být jasno. Zítra, v pondělí, tedy 2. A který koukám, tak by mělo sněžit a teploty kolem 1 stupně. V úterý polojasno, ve středu zase sněžit, ve čtvrtek polojasno a furt ty teploty kolem 1 stupně. Noční teploty kolem minus 5. Nic moc, spíš nic než moc. Tak, to jenom tak na okraj. Hlavně dávejte si bacha, aby vám nezamrzlo auto, abyste nemuseli jet MHDčkem. I to se může stát. Tak jdem. Přátelé, pojďme se věnovat zpátky naší hře. Hledáme, co máme v kuchyni, co mám v kuchyni. Já tamhle nahoře v obálce mám řešení, to je tamhle. Jo? A já potřebuji vědět, co tam mám. Kapr, salát, příbor, meloun, pivo, voda, medovina, sklenice, cukr, maso, remoska, mouka, lednice, cibule, kmín, led, med, klikva, karamel, lusk, pomelo, mléko, brambor, niva a krupice to nejsou. Co to může být jiného, přátelé? Co to je jiného? Jaká jiná věc? Je to ovoce? Je to zelenina? Je to pokrm? Je to pochutina? Co to je? Co to je? Nabízím vám 1500 korun za jiný typ. Jiný typ znamená, že složíte něco tady z těch písmen, ale nebude to v té obálce. Když to bude v té obálce, získáváte 15 000 a kuchařku tomu. No, 15 000 a kuchařka. Takže tohle to získáte, pakliže uhodnete, co je v té obálce, právě nad tou tisícovkou, nad těmi penězi. Tak. No, kdo to zkusí, kdo to riskne? Kdo chce si vydělat peníze? Kdo to chce jen tak? Jako, já vás nenutím, já vám nebudu říkat, volejte, to je na vás, já si tady dám jednu hubku, omlouvám se, kdybych vám maskal, jak si z vaší televize. Půjďme to dobrý, si jdete taky, ne? Tak, kapr. Byl na Vánoce, k tomu byl salát, jo?
jedli jsme to příborem. To je dobrý, že jo? Dali jsme si kapra k tomu salát, jedli jsme to příborem. K tomu jsme měli melouna. Všechno jsme to zapili pivem. A pak jsme potřebovali vodu. No, pak jsme šli do města, dali jsme si medovinu, to jsme dostali ve sklenici. Bylo to málo sladký, tak jsme si do toho dali cukr. Pak jsme šli na steak, dali jsme si teda nějaký maso. To jsme si udělali v remosce, zahustili jsme to moukou a co nám zbylo, jsme dali do lednice. Někdo tam má rád ještě na vrchu cibuli. Tak, no a někdo samozřejmě přidává do brambor kmín. Já teda ano. Vychladili jsme si flaštičku na ledu, dali jsme si k tomu, když už medovinu, tak i s troškou medu, klikva, úžasný ovoce, nevím jak to popsat, karamel, tak zase jsme u toho cukru, plus pomelo, mléko, brambor, nivá, krupice. Musím rychle snít, když chtěli se mnou mluvit. Tak já mám plnou pusu a v režii se dusí, to je dobrý děl. Já mám plnou pusu a v režii se dusí. Jak to jde jinak, dobrý? Tak v režii samozřejmě musí dodržovat určitý režim, že jo, taky nealkoholický. Hej. Jenom jsem viděl, že tam, tak všichni jsme si ťukli, že jo, to je normální šmaria. Na zdraví, na ten nový rok, prosím vás. To je výjimka. Jinak přátelé, já vůbec jinak nepiju. Já jsem totiž abstinent. Ne, opravdu. Beze srandy, tohle je snad první sklenička vína, za rok, já mám tak 2-3 sklenky za rok, přátel. A ty předtím, ty už jsem se vybral, kde jsem byl na Moravě ve vinařství, vínům, něco. Při natáčení jednoho pořadu, o vaření, tak jsme tam byli v jedno vinařství, úžasný vinařství, nádherný vinařství, tak tam jsem musel ochutnat víno. Já vinař, spíš nevinař. Tak jdem, přátelé, 1500 jiný tip, tak šup, už to potom je rozhoupat, no tak, jedem. 1500 jiný tip, 15 000 je hlavní výhra. Tak kdo to chcete zkusit, 909, 900, 700, přátelé, pojďte na to. Už máme po jedné hodině ráno, 1:04. Pojďme dál. Když nebudete hrát, přátelé, já tu hru zruším, jo? A zase samozřejmě začneme někde jinde, jo? Bum, převlíknu, sundáme ze sebe rondo, vemu si košili, nějakou jinou. A půjdeme na to. Ale vyhrajete, vy jste úžasní. Tak pojďte hrát dál. Kapr, salát, příbor, melon, pivo, voda. Medovina, sklenice, cože? Jo. Já o tebe nikdy nevím, tyve. Maso, nemůžka, mouka, lednice, cibule. Máme pana režiséra, totiž on je jak tajný hrad v Karpatech. Kmín, led, med, klikva, karamel, plusky, asi dělám srandu. Tak, pomelo, mléko, brambor, nivá, krupice. Tak, pojďme další. Jedem. A, někdo nám volá. Šťastný nový rok přeji. No, já bych se ráda. Já vám přeju taky. Děkuju. A mám takový tip na koření kary. Myslíte cury? Kary, cury. Nebo kary? Režie říká, že ne. Režie říká, že ne, ale dá se složit. Kary, k, a, r, i, no dá se složit. Tak báječný. 1500 korun je vaši. Velký potlesk. Pozor. Přátelé, teďko nějaká velká bomba přijde. 2500 jiný typ. Hop, hop, hop. To už za chvilku nebudu ani mluvit. Kary to nebylo, ale paní získala i přesto 1500 korun. 2500 jiný typ, přátelé. Kurňa. Jedeme, kary. Kary to není. Kary to není. Přátelé, kamarádi, 2500, 2500 korun, to jsou peníze, 2500. Bez,
teď jsem chtěl říct bez prdele, ale nechci být prostej, jo. Já už jsem to stejně řekl, no tak co. 2500 korun, za jiný tip, 2500 korun, přátelé, 2500 korun. Nedělám si srandu, myslím to smrtelně vážně. Úplně stejně takhle vážně myslím vtip, který vám teď řeknu, přátelé. 2500 korun vám nabízím za jiný tip. Tak jako teď ta paní získala 1500 korun. Já vám samozřejmě blahopřeji, přijde vám SMSka, na tu reagujte. Ve všední den se dohodnete s produkcí, kam vám peníze pošlem. To není žádný problém, 1500, ale teď další. Přátelé, teď další divák, který bude volat, získá 2500 korun. A 15 000 je hlavní výhra. A k tomu ještě kuchařka. Jedem. Jedeme další, 2500, 909, 900, 700. Přátelé, v rychlosti vám řeknu jeden vtip, zvládneme ho, ptám se do režie. Báječný. Představte si, takovej ten tmavší typ člověka stojí opřenej u lopaty, takhle u velký jámy, že jo? A tak tam jako stojí a přijde k němu šéf a říká, hele, proč neděláš, člověče? A tak šéfko, rozmýšlám, čo som spadlo? Čo jako, prečo? No, větě, keby som spadla taká třeba chemická bomba. No a co jako? No kdyby som spadla chemická bomba, tak já tu nebudem, vy tu nebudete, míchačka, cement a lopata tu zostanu. Šéf tak jako zabrumá a říká, to máš sice pravdu, ale na to rozmýšlení a přemýšlení jsem tady já, se sebe nevíš dělat, prosím tě, máš tam ještě kopat tu jám. Druhý den zase ten šéf jde také na tu obhlídku, že? A zase tam vidí toho člověka opřeného od tu lopatu, jak jenom tak kouká. A přijde k němu, říká, tyhle, prosím tě, můžeš mi vysvětlit, proč zase jenom tak koukáš a neděláš? No, šéfe, rozmýšlám. Nekecej, fakt? Jo. Na čím? No, šéfe, rozmýšlám, čo keby som spadla taká neutronová bomba. Já to nebudem, vy tu nebudete. Míchačka, cement a lopata těžně. No, to máš sice pravdu, ale hele, na to přemýšlení jsem tady já, čuč. A jím, ty se přeber a běž makat. Třetí den jde zase šéf na tu oblídku, že jo. A je tam vidí toho týpka, jak tam jen tak sedí se založenýma rukama a rozlíží se takhle jako kolem dokola. Přijde k němu a říká, ty hele, proč neděláš? No a šéfko, rozmýšlám. Jo, nepovídej, a nad čím? No rozmýšlám jako, že čo som spadlo. Jo, a proč? No lebo, že já tu som, vy tu ste, a míchačka, cement a lopata zmizli. Tak to byl jenom takovej vtip, jenom tak jako na rychlovku, na zasmátí. Přátelé, hrajeme o 2500, to není vtip, to je pravda. A 15 000 je hlavní výhra. Tak, jedeme dál. Jedeme, přátelé, pojďme dál, hleďte se. Když budete chtít, já vám řeknu klidně další vtip. Tak teďko mi píše kamarádka Marcela. Marcelko, moc děkuju, samozřejmě i já vás zdravím. A pokud se nepletu, tak samozřejmě... já mám pocit, že tobě jsem ho, Marcelko, tenhleten vtip říkal, že jo? Tak ty ho znáš, tak ty už si se asi po druhý nesmála. Ale i tak, doufám, že vás pobavilo, že jste si vzpomněli na příjemné časy kdysi dávno. Tak třeba se zase někdy na kávičce sejdeme, takže zdravíme Martinu a zdravíme Marcelku. Ahoj, Marcku. Čau. No a samozřejmě zdravíme i tvoje kluky. Ahoj, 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 ahoj. Ahoj, krásný den, krásný večer, šťastný nový rok přeju. Tak, přátelé, jdeme dál. 2500 korun je hlavní taková jakoby teďkon, nebo spíš taková jakoby Víte to, jak je to hrozný, že ten živý přenos, že se člověk nemůže tu věc jakoby rozmyslet dopředu? Teď se mi směl v režii, že odborník samozřejmě jasně like si diví. No tak prostě se to stane. Prostě je živý přenos, jako je právě pořád IQ-kvíz a vy něco chcete říct a vy si zaživ Boha nemůžete vzpomenout, jak se to řekne. Jo? Nebo si chcete vzpomenout na nějaký vtip nebo jméno a vy nemůžete přijít na to, jak se ten člověk jmenuje. To je nejhorší, co vás může potkat v přímém přenose. Přátelé, no samozřejmě i je to o tom, že živý přenos je jedna z nejtěžších disciplín vůbec na škole, která se učí. A když máte živý přenos třeba 45 hodin, to je pak sekec mazec. A nebo když máte stoupnout na pódium třeba v Lucerně a máte moderovat filmový festival, můžu vám říct, že mě se klepou nohy, jen si na to vzpomenu. Můžu vám říct, že jsem v životě nebyl tak vystresovaný, jako když jsem šel moderovat filmový festival v Lucerni. To jsem byl úplně mimo. To já jsem se nemohl vzpomenout ani, jak se jmenuje hřebejk.
nebo Zuzana Zemanová. Fakt jsem se bál, ale dobře to dopadlo. Tak samozřejmě zdravím všechny přátelé, příznivce filmů a hlavně pohádek a komedii, které mám rád. Někdo má rád třeba i drama, jo? Někdo má rád horory, pak se bojí. Budeme se koukat na horor! Teď se toho bojíš, to nevadí, ale já se chci koukat. No tak se koukáme a potom pod peřinu a hop a zase pod peřinu. A říkám, tak proč se koukáme na horor, když se tady všichni kolem mě bojí, že jo? No protože prostě ne, to je ne. No, radši mám komedie a hotovo. Jedeme, přátelé, kamarádi, 2500 je pro každého z vás, kdo si je chcete vydělat jen tak, jako sranda máček. Je to o tom, že potřeba, abyste mi našli něco, co mám v kuchyni, je to jednoduchý, tu věc najdete tady v těch věcech, tady v těch 16 písmenkách, pojďte. A samozřejmě hlavně důležitý, nesmíte mi volat to, co už mám tady napsané na tabuli, jako je kapr, salát, příbor, meloun, pivo, voda, medovina, sklenice, cukr, maso, remoska, mouka, lednice, cibule, kmín, med, klikva, karamel, lusk, pomelo, mléko, brambor, nivá, krupice a kari. Uf, tyjo. Tak pojďte další. Já až bude čas, tak já vám řeknu třeba nějaký jiný vtip ještě, jo? Taky znám ještě takový jeden. Zajímavý. Tak. Přátelé, čekám na dalšího z vás. Kdo z vás do toho půjdete? Kdo chcete 2500? Hele, je to hra. To tak, jako musíte to brát, jakože to je opravdu hra. Buď to vyjde, nebo to nevyjde. Jiná možnost neexistuje, jo? Jiná možnost prostě neexistuje. Tak. Jinak samozřejmě chci vám poděkovat za přáníčka, která od vás dostávám. Jinak ještě jedna věc. Přátelé, děkuju moc krát, samozřejmě i za fotky a strašně rád bych pozdravoval jednoho člověka. Nicméně, než se k tomu dostaneme, já vám dám 16 tisíc. Teď. 16 tisíc, přátelé, 16 tisíc. Koukám, že se bavíte všichni, to je úžasný. Já samozřejmě jsem rád, že jste se mnou, ať hrajete nebo nehrajete, to není důležitý. Ale že jste se našli pár vteřinek čas na to, abyste naladili třeba jednu ze stanic, kde v tuto chvíli vysíláme pořád IQ quiz a že jich není málo. To ne, dneska zrovna ne teda. Pokud se nepletu, je to stanice Kinosvět, stanice Rebel a stanice Relax. Tak, přátelé, kamarádi, já vás zdravím, samozřejmě zdravím mého úžasného kamaráda Martina s jeho přítelkyní Zuzkou a samozřejmě nesmím zapomenout na Zuzčinu sestru, na Radku a jejího partnera a úžasného, já myslím, že člověka určitě můžu takhle říct, Adama Zvonaře. Tak krásný nový rok přeju. Radko, Zuzko, Adame a Martině. Martine, zdravím vás, děkuju za přáníčko do roku 2017 a hlavně vám přeju štěstí, jak už jsem tady několikrát říkal. A to znova to zopakuju. Fakt jako zdraví, super, fajn, dobrý, peníze báječný, jo? A když nebudete mít v životě štěstí, hejte, na Titaniku byli všichni zdraví, krásní, bohatí. Bohužel neměli štěstí, byli na blbý lodi, že? No, ale já vám samozřejmě přeju, abyste byli na té správné. Dámy a pánové, pořad IQ quiz se dostal do už třetí hodiny ranního vysílání. Začínali jsme v roce, dneska poprvé můžu zase říct, začínali jsme v roce 2016 a pokračujeme v roce 2017. Tak pojďme na to, já hledám, co mám v kuchyni. Jestli to chcete zkusit, dobře, je to na vás. Já vás ale nutit nechci. Já vám nikdy, ode mě nečekejte, že musíte něco. Musíte akorát zemřít. Jo, na to vám prdí a líp. Jo, jestli chcete, chcete-li hrát, hrajte. Nechcete hrát, nehrajte. Jiný tip je za 2500. To znamená, když to zvládnete, chcete to, našli jste tam nějakou věc tady v těle těch 16 písmenkách, pojďte na to. Pojďte na to. Tak, čekám. Jedeme. Tak, samozřejmě koukám, že vzkazy fungují do Ostravy, do Prahy, do Hradce Králové, do Broumova, do Liberce, všude, kam jsem přál, tak mi teď chodí vzkazy zpět, že děkuji za pozdrav, tak já ještě jednou také děkuju. Děkuju za přáníčko do roku 2017 a ať se zase ve zdraví všichni sejdeme. Ahoj. Já se musím věnovat zase hře, proto jsem tady. Takže dámy a pánové, vážení televizní diváci, pořad IQ quiz
je v plném proudu. Já vám nabídím 2500 Kč za jiný typ. Třeba tykom pro Radku nebo pro Zuzku, že jo, ahoj sestry, ségry, to nejsou mé sestry, to jsou mé kamarádky, ale oni jsou sestry. Radka se Zuzkou jsou sestry, jo, a jejich partneři se jmenou Adam a Martin. Jenom pro vás, kdyby náhodou třeba jste chtěli hrát, ale to je opravdu kdyby náhodou, jako vím, že máte tykom spoustu jiných starostí, ale kdybyste chtěli hrát, tady v těchto těch písmenkách je potřeba najít něco, co můžu mít v kuchyni. Když se vám to podaří najít, tu věc. Jo, víte, že se mnou je to někdy těžký, já vždycky prostě vymyslím nějakou píčovinu a pak po někom chce, aby na to přišel, co to je. Ale je to hra, je to hra. Hele, za 15 000 jsem tam prostě, nebo za 16 000 tuto chvíli, jsem tam prostě nemohl napsat třeba maso. Jo, no to je prostě nesmysl, to jsem tam musel na něco těžšího, jo. A druhá věc je, já jsem dal 10 typů do režie a v režii bez mého vědomí vybrali jenom jednu z těch věcí. Jo. Ani já nevím, co tam vybrali z těch 10. Jo? Jenom vím, že cibuli, co jsem navrhoval, to mi řekli, to si strčíš kam, to je moc jednoduchý, za na to hned přijdou. A pak jsem navrhoval lusk. Tak tyhle ty dvě věci z těch 10 tam nejsou. Ještě je tam 8 věcí, které se nacházejí v této tabulce a můžou být ve obálce. Zuzko, já vím, že už tuhle kuchařku máš. No, ale kdyby náhodou jste na to třeba přišli, nebo někdo z vašeho okolí, to je jedno, tak třeba náhodou, jako náhoda je blbec, to znáte. Tak hele, 16 tisíc a 2,5 tisíce. Tak, když to neuhodnete, 2,5, když to uhodnete, 16. Co tam je v té obálce? Já nevím. Nevím a ani to vědět nechci a já to říkám pokaždý. Ono jako někdy, jako je to lepší. Prostě nechci vědět. Takže tady je řešení. Lidi už dneska volali. Kapr, salát, příbor, meloun, pivo, voda, medovina, ta se dneska tak jako osvědčila, ta medovina, že jí volali, myslím, asi třikrát, jo. Sklenice, cukr, maso, remoska, mouka, lednice, cibule, kmín, led, med, klikva, karamel, lusk, pomelo, mléko, brambor, niva, krupice a kari. Jo, to je skoro karel, ale je to kari. Takže, když to uhodnete, je mi to jedno, jo. Je důležitý prostě zúčastnit se. Ale přátelé, jak říkám, je to hra. Je to hra o štěstí. O štěstí. Jak chcete. Všechno něco stojí. Nejmenším váš čas. Jdeme dál. Jiný typ 2,5 tisíce. To už myslím, že se vyplatí. Tak. Jedeme dál. Jedeme. Přátelé, pojďte na to. A čekám, víte co, než se rozhoupete, klidně si dejte panáka, já si dám jednu hubku. Cože co? Jo. Já si dám tady nějakou jednu hubku. Já jsem se dneska totiž dělal pomazánku, víte? Tak. Dobrý to. No. Ještě abych sám sebe nadával, že jo. Tete. A mám vidnu. Vidnu mě, vemte. Tady toho dost. No, nepotáhnu to k vám, prosím tě, si musíte přijít, ne? Tak. No, je to dobrý, já jsem si dělal pomazánku z nivy. Ta už tady dneska padla, takže to říct můžu. Bylo tam máslo. Nastrouhal jsem nivu, nastrouhal jsem šunku. Výborný. No co, no. Je to přímý přenos. Kurník, jsem tady 4 hodiny, mám hlad, ne? Dneska je nový rok, dneska se to odpouští. Tak. Kapr, salát, příbor, meloun, pivo, voda. Medovina, sklenice, cukr, maso, remoska, mouka. Lednice, cibule, kmín, led, med, klikva, karamel, lusk, pomelo, mléko, brambor, niva, krupice a kary. Tak, hrajeme o 16 000, přátelé. O 16 000 korun českých. No. Tak mám tady trošku bordel na tom stole, to nemá, jestli to uklidím. Čekám, pojďte. Na vaše.
Čin, čin. Tak jdeme, dámy a pánové. Hejte se, já vás nebudu nějakým způsobem nikam tlačit. Když to chcete zkusit, zkuste to. No. No tak jedem. Pojďte. Tam máme řešení. Hele, já nevím, kolik máme času. Kdybych řekl nějaký vtip ještě. Co? No, tak až nějaký v rychlosti to vám řeknu za chvilku. No. A jeden je takový delší. Tak. Čekám tady na někoho, kdo si chce vydělat 2500 jen tak. Jo, jen tak. Je 1:22, je 1. ledna roku 2017. To teď pro mě taky bude docela průser si pamatovat 2016, když jsme říkali 2016, teď budu se muset naučit. Teď je 2017. No, vy to znáte. Tak jinak samozřejmě strašně moc vám děkuju za fotku, kterou jsem dostal. I přesto, že jsem v práci, i přesto, že jsem tady, tak jsem se svými nejlepšími přáteli u nich doma. U nich doma v obyváku, přátelé. U nich doma v obyváku, protože mi poslali skupinovou fotografii. Já nevím, jestli můžu ukázat, aby se nezlobili v režii. Já vám to ukážu, přátelé, doufám, že se v režii nebudou zlobit. Já vám ukážu, to jsou přátelé, kteří mi poslali teď fotku, jak sedí doma u televize a popíjej, odpočívaj a samozřejmě tady vzadu, kdybyste dovolili, tak tady to jsem prej já, to jako musím uznat, že jo, ono to je malinký, ale jsem tam opravdu já. Tak děkuju za fotku, moc to potěší, protože dostat fotku takhle v přímém přenosu se mi stalo naposledy před mnoha a mnoha lety, ale děkuju moc krát. Tak, dobře, tak jedeme další, takže děkuju moc krát všem, přátelé, je vás opravdu strašně, strašně moc. Nemůžu vám všem odpovídat, protože by to bylo samozřejmě nevhodné vůči všem ostatním. Takhle děkuju za přáníčka k novému roku, moc si toho vážím, jste skvělí a doufám, že v roce 2017 budete spokojení, šťastní a budete mít všechno, na co si jenom vzpomenete. Tak, samozřejmě člověk dělá spoustu chyb v životě, tak vám přeju, aby ty chyby neměly fádní nějaký důsledek. Něco prostě hodně špatného. Takže děkuju moc krát ještě naposledy za přáníčka, která jsem dostal. Je vás strašně, strašně moc, takže si toho opravdu vážím a nevím, jak vám na to mám ještě odpovědět, ale jste úžasný. Děkuju moc krát. Děkuju. Tak, to bylo snad. Jo. Tak děkuju moc. Děkuju. Tak vrátíme se zpátky ke hře, protože samozřejmě nostalgie. To bych prostě, to je kamarád od kamaráda, kamarádka od kamarádky, prostě člověk by si měl svých přátel vážit, přátelé. Měl by si jich vážit a měl by, i kolikrát si říkáte, Ježíš Maria, to na koho já se obrátím. A já vám můžu říct na rovinu, že třeba ta fotka těch přátel, co jsem vám před chvíličkou ukazoval, já to řeknu teď takhle přímo tady živě, což se samozřejmě nedá už nikdy vrátit a já to ani vracet nechci. A jsou to nejlepší přátelé mého života. Myslím vážně. Tak, myslím to vážně. Děkuju za chvilku vlastního nostalgického takového, já nevím, antre, nebo toho závěru, já už to chci ukončit, tyhle ty věci, protože mě to dostává do situace, kdy člověk potom je takový rozpoložený a zastřený hlas a slzavé oči a tak dále a to já prostě mám před sebou ještě chvilku vysílání, tak ale děkuju moc. Přátelé, kapr, salát, příbor, melon, pivo, voda, medovina, sklenice, cukr, maso, remoska, mouka, lednice, cibule, kmín, led, med, klikva, karamel, lusk, pomelo, mléko, brambor, niva, krupice a curry. Tak tohle už tady padlo. Přátelé, jenom v rychlosti. Tak,
jdeme, pojďme na to. 16 000 korun. Musíme se věnovat hře, ta je pro nás důležitá. Jedeme, 16 000 korun, jiný typ 2 500. Co vy na to, přátelé? Co vy na to? Čekám tady na někoho, kdo si to chce zkusit. Já chápu, že je nový rok, že se vám třeba nechce moc přemýšlet, ale věřte tomu, že se to vyplatí. Vyplatí se vám to přemýšlet, vyplatí se vám to tady zainvestovat svůj čas, samozřejmě i svoje peníze, ale když to vydržíte, chcete to, máte na to, věříte tomu, tak 2 500 je minimální garantovaná částka, kterou můžete získat. Tak pojďme na to. No, jedem. Máme kolik? 1:30? Ten čas ale letí. Přátelé, už 1,5 hodiny z nového roku máme odkrojeno. Teď jsme si před chvilkou ťukali. Před chvilkou byl nový rok, před chvilkou tady lítali rachejtle. No, a najednou už máme 1,5 hodiny z nového roku odkrojeno. Toto letí, co? Čas se nedá vrátit, přátelé, čas se nedá vrátit. Já tady přeju samozřejmě každému z vás, abyste vyhráli. Každému tady z toho místa říkám, neber úplatky, co to melu. Si dělám srandu. Já jsem se teď jenom tak zamyslel nad jiným filmem. Samozřejmě všichni ho dobře znáte, jak nehodě